Ahoj, já jsem Tereza a dnes se v našem tvoření společně vydáme prozkoumat tajemnou zahradu. Příroda kolem nás nabízí světu umění rozmanitou inspiraci. Téma krajiny, lesu, ráje, tajemství zrodu a růstu zachycují například obrazy a sochy, které můžete vidět na výstavě Šero i Jas v Muzeu moderního umění. A než se dáme do tvoření, zaposlouchejte se do příběhu o zahradě pana Jiřího Trnky. To šlo jednou pět kluků do školy. Šli a cestou uviděli ve vysoké zdi z kamenů starou železnou branku celou rezavou. No a těch pět kluků se zastavilo u té branky a řeklo si, že se podívají dovnitř. Ale hned viděli, že to nebude nic lehkého. Dvířka byla těžká, rezavá, s velkým zámkem a velikánskou železnou klikou, na kterou ani skoro nedosáhli. Vyndejte všechno z kapes, pánové, povídá jeden kluk, a všichni vyndali všechno z kapes a položili to na cestičku. Tak tam byly dva hřebíky, jeden velký a ohnutý, jeden malý žlutý, jedna foukací harmonika. Ta však nehrála. Byla zalepená fialkovým cukrovým a přivázaná na provázku a byl to vlastně parník. Pak tam byly tři klíčky, různě veliké, které se nehodily k žádnému zámku na světě. Taky kus drátu, tvrdá kůrka chleba s máslem, která se vždycky hodí, čtyři různé knoflíky, jeden koník ze šachů, dva živí mravenci, ale o těch se nevědělo, zdali jsou z kapsy nebo už na cestičce byli. Nikdo z kluků se k ním nehlásil. Zkusíme to z klíčky, povídá jeden kluk a strčil malý klíček do zámku. Klíček hned spadl dovnitř, protože byl asi od pokladničky. To byl můj, řekl druhý chlapec a dal se do pláče. Nebréč, povídá mu ten první. Až se dostaneme dovnitř, tak ho najdeme a možná, že ještě lepší, anebo taky poklad. Podejte provaz. Podali mu provaz, on ho vsoukal do klíčové dírky, soukal, až provaz úplně zmizel. Další věci podávejte. Podávali, až tam naházeli všechny věci, ale dveře nic. No a tak došlo i na harmoniku. Když cpali do zámku harmoniku, nemohla se tam vejít. Tlačte všichni, velel jeden kluk. Ti ostatní tlačili a tlačili a najednou se branka malinko pohnula. Kluci se lekli a přestali tlačit. Nic. Bylo ticho. Tak ten jeden do té branky strčil prstem, ale docela malinko. A tak malým prstíčkem, že byl div, co se pak stalo. Udělala branka a pomalu se otevřela. A co myslíte, že kluci za rozvrzanou brankou viděli a zažili? To si buď můžete sami přečíst v knížce, nebo pro ně můžete nějaké dobrodružství vymyslet. Protože dnes si takovou čarovnou zahradu vytvoříme i my. A vyzkoušíme si výtvarnou techniku, které se říká frotáž. Kancelářské papíry, listy rostlin a stromů, olejové pastely nebo voskovky, lepidlo, pracovní list, nůžky, pastelky, děrovačku a kousek provázku. Nejprve si vytvoříte pestrobarevné frotáže listů. List položte výraznější stranou s žilkami nahoru a přikrýte bílým papírem. Plochou pastelu přejíždějte po papíru. Nemusíte se bát trošku přitlačit. A postupně se vám začne objevovat struktura listu. Barvy můžete různě střídat a kombinovat. Tímto způsobem si připravíte celou kopu listů.
Jednotlivé frotáže si poté vytrhejte. Nyní si ještě připravte kamennou zítku vaší zahrady. K tomu budete potřebovat pracovní list, který je ke stažení v popisu pod videem. Zítku s brankou si vystřihněte a vymalujte pastelkami. Paráda! Jednotlivé části zahrady jsou připraveny a můžete se pustit do lepení. Nezapomeňte nejprve pár listů nalepit tak, aby vám jejich barevná část vykukovala nad zítkou z druhé strany. Poté už si můžete poskládat a nalepit svou zahradu tak, jak se vám bude líbit. Až budete mít všechny listy nalepené, udělejte děrovačkou v brance dírky na provlečení provázku a podle naznačených linek ohněte zítku, abyste mohli svou zahradu uzavřít. Na závěr kouskem provázku zamkněte branku a vaše tajemná zahrada je na světě.